Yeah. Players a Gamba. Jedu si svůj styl, jedu si své štílo. Dva monitory, mikrát, mixák na papíře, moje dílo. Jedu si rap, rytmika, lyrika, myšlenka, život, no prostě klasika. Jedu si a kapelu, instrumenta, beaty, flow jako zvon, sound z Ameriky. Skládám si slova, jde to jako pucle, přichází další bar. Rychle píšou tohle moje ruce, slovní zásoba, život. V tom je zkušenost, to je síla, hrdost a někdy celý roky zlost. Proto píšu, tak jak to cítím, nahrávám, dávám, jak dávám, nic nevymýšlím. Nečekej ode mě jenom strohý fráze, můj mozek má miliony rýmů, databáze. Teď finál, začátek a konec loky, já střílím ostrejma, žádný slepý broky. Hudba je svět a